www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka, u dalšího dílu jak na devítky. A dneska se podíváme na uh, stroj, který je metko. Ale jelikož mi už pomalinku dochází metka, tak se velmi brzo vrhneme na Heviny. A tady ten stroj je takovej dobrý přechodník právě mezi metkama a Hevinama, a to konkrétně stroj E50. e padinka je třeba pro mě osobně jedna z nejvíc nostalgických devítek v letech 2015, kdy jsem tady ten stroj poprvé dostal a dostal ho do topu. Tak každá bitva bylo, nevím, bylo fakt něco neskutečného, já... A tím, že tady v té sérii hrajou třeba stroje, který jsem fakt naposledy pořádně hrál, opravdu 5, 6, 7 let zpátky, tak uh, občas mě tady v této sérii hitne uh, zajímavý flashback, nostalgie a právě to se stalo tady u tohoto stroje. Použil v dnešní době už není E50 rozhodně tak silná jako dřív, je to daný tím... Uh, že do hry byly postupně přidávány další a další tanky, které byly lepší a lepší, tomuhle se obecně říká jako power creep. Uh, spoustu nově přidaných tanků jsou prostě lepší než E50, což nepřímo mělo za následek, že ten stroj je ve svídaný konkurenci horší. A to ani nemusel dostávat žádný nerfy. Uh, e padinka, dneska se na ní podíváme, ukážeme si uh, dva replaye a zařadíme stroj do tier listu a uh, Prostě jako u každého tady toho videjka. Takže, uh, jako vzhledově, je um, fakt, některý tanky by fakt mohli dostat PBR. Prostě jako ty kolečka, ty kolečka, jak to jsou, prostě 16 úhelníky, no. Takže k dělu. Uh, dělo tady toho stroje je dobrý v jeho alfie, v jeho chování, v jeho héčkách. Velmi špatný, uh, co se týče Penetrace. E, 220 AP penetrace není vůbec hodně, problém je těch 270 a to je podobný problém, jako má třeba Alien nebo devítkový patent, že ten stroj má prostě v desítkách nebo opravdu proti tvrdým opancerovaným strojům hrozný problém probíjet svoje rány skrze nominální nedostatek penetrace. Což je škoda, protože jinak ten stroj má i pěkný DPM, sice nabíte přes 7 sekund, ale e, máte 2900 DPM, což je slušný. 8 stupňů deprese, ale e, nenechte se zmást, e, ta deprese, e, ono to tak dřív fungovalo i u desítkový padémky, ale ta deprese je lepší přes bok než přes předek, jestli to bude takhle vidět. No to asi ne, tak tady to nejde bohužel e, napodobit e, na to, na blitzhangáru. Přes předek máte třeba, nevím, 5-6. A tam jde o to, že tady ten gun Gunmantlet se potká tady s tím svrškem té korby, když sklápíte to dělo. Proto je s padesátkou velmi důležitý tady to vědět a píkovat tím dělem vždycky takhle. Aby bylo to dělo, aby byl ten mantlet mimo tu korbu. Potom máte těch 8 stupňů deprese. Dřív to takhle fungovalo, jak říkám, i u pademky a právě byla třeba se, bylo třeba se naučit tady s touhletou depresí hrát na té devíce, abyste s tím pak neměli problém na té desíce. A teďka už je to na té desíce jedno. Podobný příklad je třeba devítková wafle, která má výrazně lepší depresi přes bok na 15 cm dílu skrze ten mandlet, který se taky úplně stejně jako tady u té padiny potká právě s tím vrškem toho podvozku. Takže na to je třeba si dávat bacha. A ta deprese, a může vás to kolikrát potopit, může vás to potopit uh, i když uh, koukáte vlastně dozadu, když koukáte tu retou dozadu, tak tam ta deprese není takřka žádná, protože úplně stejný důvod. Takže na to je třeba si dát uh, bacha. Jinak to dělo je velmi kvalitní uh, až na tu penetraci a uh, padina dokáže být rozhodně dobrý damage dealer. Co se týče pancíře, 194 ze předu na věži, 84 kolem dokola na věži, 156 vrchní nebo předek podvozku, 83 kolem dokola. Podíváme se na pancíř na Blitz Hangáru. Myslím si, že je tohle jeden z těch strojů, kde je fajn se na to podívat. Takže vrchní plát efektivně, když proti tomu stroji stojíte, tak třeba kolem 300 mm. Ten vrchní plát je úplně super. Vrchní plát, teda pardon, spodní plát, samozřejmě weak slabý je třeba si na ně dávat pozor nebo ho zakrývat nějakou překážku, případně uh, side scraping Side scraping je samozřejmě validní taktika s tím strojem, na boku máte sice 83, ale pokud uhlujete dobře, tak nemáte problém se efektivně dostat přes 300 mm. Takže rozhodně side scrapovat, side hlavně proti tankům, u kterých víte, že nemají i zase tak dobrou pene. Modelový příklad osmičky, devítkový metka, když vidíte nějaký tank ve stoku. Ta, taky samozřejmě musíte trošičku se naučit rozeznávat, uh, kdy je vhodný dělat jaký věci a kdy ne. Samozřejmě nechce se sidescrappovat saj, před nabitýho jak pan protože se vás nebude ptát. Uh, ale třeba když potkáte T-44 uh, osmičkou, tak ta, ta jako s váma udělá málo co. Ta v podstatě může jenom do vany. Jak tady ten stroj je šílený kladivo na osmičky. Obě bitvy, které vám ukážu, budou v desítkách, ale když máte dobrý matchmaking, když máte proti sobě nějaký T-44, pershing, nějaký takovýhle prostě prdítka, co nemají žádnou pene, tak s tu padinou prostě buď jedete a kosíte, anebo stojíte a kosíte a prostě jenom uhlujete a myslím si, že nějakou ukázku armoru si pak ukážeme i právě v těch replayích. Takže, to by byl podvozek. Co se týče turety, tady 194, efektivně něco kolem 200. Samozřejmě, pokud máte pene, ta věž není problém probít. Problém nastává, když trefíte ten mantlet, tam je to potom de facto auto bounce A tady ty uh, pláty, tady ty boční části věže, ty jsou taky pod obrovským úhlem. Takže autobounce, pokud trefíte takhle zapředu. Kopulka 157 mm, je celkem velká. Um, ale v praxi ne za stolik. Mně přijde, že ten model tady nekoresponduje. A přijde mi, jako by tohle to byl PBR model pademky a ne e devítkový padiny. Tak mi to tak přijde, ten model je trošičku jiný. Ale to je vcelku irrelevantní. Um, takhle. Pok, uh, většinou, pokud máte pene na tu věž, tak nemusíte mířit na tu kopulku a stačí to prostě poslat sem někam kolem toho to pokud máte efektivně třeba 220-230 plus mm cokoliv víc a už pak není do té turety problém. co se pohyblivosti týče, ten stroj má velmi dobrou maximálku, máte 60 maximálku, ovšem praxe je taková, že na těch 60 se dostanete maximálně tak z kopce. Po horko těžko, je to daný tím, že ten stroj je velmi těžký. Máte jenom 16 koní na tunu, což není úplně hodně, ale přijde mi, že ten stroj má šíleně špatný odpory terénu. A hrozně pomalu se otáčíte, hrozně ztrácíte rychlost při zatáčení. A uh, celkově, nenechte se oklamatou maximálkou. Jo, ten stroj celkem drandí, ideálně z toho kopce, to se fakt rozjede moc hezky, ale jinak bych tu pohyblivost přirovnal nějaký pohyblivější hevině. I co se otáčení týče a Ale co máte 20, což je samozřejmě, uh, což je samozřejmě hodně příjemné. A máte celkem vysoký viewer, nic oběma žrádlama a uh, optikou máte 302 metrů dohled. Což je na devítkový metko hodně solidní. A co se amosetapu uh, týče, ten vidíte co se equipmentu týče, tak samozřejmě nabiják, Mám tady Supercharger na. To je prostě. Já to mám skoro všude, kde vysloveně netrpí ten aim time. A mám tady verstap, vylepšený moduly, vylepšený HP. Problému toho armoru, který já mám s tím armorem, je, že tady prostě máte 4%. Jo, dobře. Hra vám píše, že máte o 4% armoru víc, ale reálně to není nikde vidět. Prostě 4%, Bůh ví, jak to funguje, zatímco u těch HPček máte prostě napevno, prostě přidává ti to 108 HP, 102 HPček, čus pic, takže tam mám HPčka, HPčka vozím na 99% tanků. A vylepšená optika samozřejmě pro ještě lepší view range, uh, engine, accelerator, s tím, že... Kdyby se tam někdo chtěl dát tu vylepšenou kontrolu na rychlejší otáčení, asi to není chyba. Asi určitě to není chyba, záleží na gustu, protože proti gustu žádný dešputát, že jo. Samozřejmě rychlejší cooldown blue, co se týče provizí, double žrádlo a benzín. Co se týče statů, nemám tam žádný úplně v přepalu staty, ale co je celkem hodně usměvný a je to kompletně hraný bez chaty ten stroj, mám tam 80% winrate za 50 her. Uh, jenom 10 proher uh, to poukazuje na to, že ten stroj má celkem solidní schopnost podržet váš tým, uh, ubránit nějakou pozici, nenechat enemáky pušnout a uh, celkově ovlivňovat bitvy. Dokonce lepší winrate, než jsem měl se Škodovkou a se Standardem. A, a s těma dvěma jsem měl fakt hodně. Takže tohle to je hodně příjemné. A zdůraznuju, byl to hraní bez čety. A myslím si, že četa dvou padesátek by mohla být hodně zajímavá. Tak jo, vrneme se na ty replaye, mám tady pro vás dva, oba jsou teda celkem krátký, takže tohle to nebude úplně půlhodinový videjko, což může být pro někoho naopak dobře. Protože já se někdy tady u těch těch videí zakecám, když mám třeba... Já nejvíc jsem se rozkecal u videí s devítkovým baťákem a s alienem, protože ty stroje mi přišly celkem špatný a já jsem vám potřeboval říct všechno o těch strojích, co je na nich špatná, naopak co dobrý. A vždycky jsem to tam nějak zakecal, že včerejší video s Alienem měl nějakých 24, minut, něco takového. Je mi jasné, že to ne všichni dokoukáváte do konce, ale pokud to video dokoukáte do konce, tak mi potom napište do komentářů, že jste dokoukali do konce. A já vám dám srdíčku, protože jste fréři. Tak jo, desítková bitva na dynastii. já jsem se rozjel sem na tuhle tu pozičku, kam třeba častokrát jezdí nějaký heviny a tady je přesně vidět ta deprese. Já tu depresi nemám zas tak dobrou a všimněte si, že já se záměrně budu snažit natáčet tím bokem, právě kvůli lepšímu efektivnímu sklopení toho děla. Tak, tady série celkem složitých rana kupuli toho STBčka, no a tady to, jakmile jsem viděl tady ten roh, tak jsem si říkal, no dobrý, tak já si dám dvě rány a den prostě další, protože oni tady mají, tady mají všech sedm tanků, všech sedm tanků z toho pět z nich je tak 50 metrů ode mě. Takže já jsem si říkal, no tak dobrý, tak prostě kluci pojedou, já tady dostanu dvě rány, raketa mě přejede a čus, prostě garáž, jdeme hrát něco jiný No, jak už se koukáme na tuhle bitvu, tak asi je vám jasný, že teda tohle to se úplně nestane. Oni se bojí, oni z nějakého důvodu uh, se bojí mě a uh, toho typa 61 za mnou, ještě mám teda za sebou TDčka, který stihli přijet. Ten tým už měl třeba tak 30 vteřin zpátky prostě vyjet mě, zabít mě, teknout si tady ty agresivní pozičky, Uh, kdyby tejkl tady ty agresivní pozičky, tak uh, tady ti kluci můžou klidně přejet, nebo se dá pušnout pak tady, uh, ty enemáci odsud by taky mohli pušnout tady, anebo, no prostě je tady strašně moc taktických variant, co ti enemáci mohli udělat a oni nic z toho neudělali, plus grill nemá vložku a podobně jako u centa, u dalších, u spoustu tanků, uh, jsem to říkal, pokud máte silný hečka, snažte se využívat. A ty německý uh, metka v linii na PDM, 9 a desítka uh, excelují v tom, že mají 450 alfu na hečkách Což je nárůst 100 damage oproti APčku Což je opravdu ohromně moc, takže vy když máte možnost pomovat ty hečka Tak Vlastně když na tím přemýšlím, tak to jde nejlíp s E50 a PDM, Když nepočítáme uh, hešový metka Protože uh, právě devítková padina a pademka mají největší H alfu ze všech medek. A Ze všech medek, co mají 350 alfu, nebo něco takového. VZ120 tak má 500 alfu, protože má 400 alfa dělo. Ale rozumíme si. Ta 450 alfa na těch hečkách je strašně silná a rozhodně a, není radno jí podceňovat a snažit se právě ty hečka využívat. Takže asi jednou jsem si tady kill a, na to STBčko, rána do rakety a tahle ta leta bitva a, je celkem rychlá. Není to žádná úplně kulervoucí hra. Spíš uh, mi přišla celkem zajímavá kvůli tomu začátku, uh, kde jsem měl umřít. Tady celkem hodně šťastná rána, nevím jak jsem trefil tu IS-7. Ale trefil a tady ještě jedna rána do kupulky 113, 3800 damage, jeden kill uh, v desítkové hře. a um, easy, rychlá hra. Já oba, nebo takhle, ani jeden z těch replayů nebudou nějaký úplně strašně kulervoucí bitvy. Jde o to, že já jsem s tím strojem, s tou padinou měl už nějaký bitvy nahraný a řekněme, že jsem jich na streamu během posledních pár dní odehrál třeba 20 jenom, během tady těch 20 bitev se povedly tady ty dvě, a skončil jsem na 50 hrách, jasně, kdybych ten tank stovkoval, je tam dalších 50 bitev prostor na nějakou opravdu luxusní bitvu, ale pokud chci, aby tady ty videjka ze série vycházely ideálně každý den, tak není v mých silách hrát 100 bitev s tankem de facto za den. Takhle hraju 50 a i tak kolikrát třeba nestíhám si nahrát ty bitvy, vydání videjka, takže třeba to videjko vyjde ještě předtím, než mám 50 bitev na tanku. Takže riskuju, že pak budu ještě dohrávat těch pár bitev a třeba zahraju nějakou dobrou hru. A už se to tady do toho videjka nedostane, ale tak vždycky můžu natočit nějaký dodatek. Že? A už se zase zakecávám, by the way. Nevadí. MK Confederate 3800 damage, 17 assist, uh, pěkná hra. Bylo to v desítka, bylo to hraný hodně na close, takže proto tam bylo uh, hodně basic. A teda MK. Druhá hra je na Normandy, ta je o něco delší a zároveň taky o něco lepší výsledkově. A uh, je to teda opět v desítkách. Uh, nemám žádnou hru v osmičkách, jak už jsem říkal. a uh, Prostě jsem nepovedla žádná dobrá v těch osmičkách. Je to daný tím, že drtivou většinu času jsem byl v desítkách. A to je problém D devítek, jako takových. Uh, devítky jsou fakt třeba 60 až 70% času low tier. Oproti třeba osmičkám, kde, jste, kde mi fakt přijde, teďka jsem v poslední době hrál nějaký osmičky, přijde mi a opravdu mám takový pocit, dal bych za tu ruku k ohni, ne do ohně, ale k ohni, že e, s osmičkama jste mnohem častěji osmičkový a sedmičkový bitvě, než s devítkou v devítkový a osmičkový. S devítkou drtivou většinu času a že jsem těch devítek teďka hrál hodně, Uh, drtivá většina devítkových bitev Jsou v desítkách A právě proto jsou takovýhle stroje Který třeba nemají zas tak dobrou pene uh, Nebo celkově Nejsou zas tak bojeschopný Jinak tady problém s depresí bylo vidět Že jsem se otočila najednou se mi Tam prostě uvolnilo ještě místo A... Strojek třeba právě, který mají problém s depresí, nebo tam mají nějakou jinou nepříjemnou charakteristiku, která jim znepříjemuje, jemně je hraní v desítkách, ty prostě nikdy nebudou tak dobrý. Uh, třeba devítky, který mají devítkový děla. Uh, nebo nemají tolik ar... Většinou je problém ta pene, ale všímám si, že uh, mám problém obecně uh, hrát s devítkovýma strojema, který mají nedostatek pene. Alien, devítkový bat... E50, i peten. To jsou tady ty čtyři stroje, které jsem v poslední době hrál, kde byl opravdu problém s tou penetrací. Uh, můžete mi do komentářů hodit svůj názor na to, opravdu mi ale přijde, že ačkoliv jsou devítky, pro mě osobně je jeden z nejpříjemnějších týrů na hraní. Tak, uh, je zároveň hrozný pain opravdu zahrát. Včera jsem zahrál na streamu 50 bitev s typem 61 a z toho jsem byl tak 30 bitev v desítkách. Možná 35. Fakt, když jsem, když jsem byl v osmičkách, tak jsem se radoval a díval jsem se na čas streamu, jak dlouho to trvalo. Nemá vložku, 460 damage, děkujeme. Tak, zase jsem se tady trošku zakecal. Uh, Tohle to byla celkem unlucky rána, ale mohl jsem si ji doměřit. Ten kruh není za pohybu zas tak dobrý. Uh, chování toho dělá. Není úplně úžasný. Tam jde o tu, o tu přesnost, když to dělo doměříte. Uh, I devítková padina, i desítková padina mají extrémně přesný děla, když plně dotáhnete kruh. Uh, ovšem ten gun handling, třeba to znamená rozměřování za pohybu, nebo při otáčení věže, uh, věže není tak dobré, jako třeba u ruských medek, nebo jako u druhý linie německých medek na leoparda. Tak, tadyhle... A já to, to, jsem vlastně úplně zapomněl zmínit, takže jsem rád, že se tady stala tahle ta situace. E50 a i devítková padina, tak jsou notoricky známí svojí schopností ramovat. Vy jste těžká velká krabice se silným špičatým armorem ze předu a vy se prostě rozjedete na enemáka, zramujete si ho. A, takže tady jsem si secured kamikadzi, zabil jsem ramem o tír větší tank než jsem já, Uh, nebyla tohle úplně jako dobrá ukázka. Ramu dal jsem ránu a zramoval jsem mu třeba za 50 damage. Ale už se mi stalo několikrát třeba na Middleburgu, že jsem byl nahoře, dole uh, pod kopcem byl nějaký light nebo v podstatě úplně jakýkoliv tank. Uh, ale třeba s pademkou to je dobrý, protože pademka je ještě rychlejší a s pademkou se rozjedete z toho kopce na 75 a zramujete enemy. Papírový tank třeba za 1500, z toho vy se uberete třeba polovinu z toho. Uh, což je, což je celkem vtipný. A uh, rozhodně ramujte s tou padinou a pak s desítkou po ní. Uh, jelikož vy jste schopný outramnout, to znamená dát ramem víc damage uh, enemákovi než vám, drtivý většině medek lightů. Plně bych neskoušel ramovat třeba, nevím, VK 45B a takovýhle jako opancířovaný věci, ale uh, cokoliv uh, na nižším týru, pokud to třeba není Lidl mission, uh, lehký, papírovější tanky, můžete ramovat a uh, ono se to nasčítá. To je uh, pár stovek sem tam, ale ono to ve výsledku dokáže udělat celkem dost. Takže bylo to Mko, byl to spojenec, byla to teda Kamikaze, 4400 uh, nastříleno, 1818 naasistováno, takže je tam Actually přes 6000 uh, combined, což je uh, velmi příjemný, skoro 16 base expo. A ještě k tomu ramování, to jsem zapomněl zmínit. Vybavení vylepšený moduly vám snižuje damage z ramování. To znamená i na devítku, i na desítku, co se týče těch E 50 anebo i na nějaký jiný tank, který dobře ramuje. Čekněte a dávejte si pozor, že tam dáváte tady ty vylepšený moduly právě kvůli tomu sníženému damage z ramování, protože vy budete dávat prostě vždycky víc a tím ramem si dáte sobě méně. Tak jo, tohle by byla padina a ještě nevypínejte videjko, protože samozřejmě musíme zařadit do tier listu. No a já bych e-padinku zařadil do velmi solidního Ačka. Uh, bohužel meta už nedovoluje tomu stroj být výš. Pořád je to velmi dobrý stroj, velmi kompetentní stroj. Ale uh, je tam problém, je tam problém uh, s tou penetrací, s tou pohyblivostí. Celkově je spoustu devítkových medek, které jsou prostě aktuálně lepší. Uh, takže E50 uh, Velmi solidní, třeba A. Tier, něco takového. Tady. Ne, bych řadil. Tak jo. A doufám, že se vám tady to vedení líbilo že vám trošku pomohlo třeba s padinkou. Pokud grandíte pademku, napište mi do komentářů, pokud jo. A zítra se podíváme na stroj typa š Type 61, což je velmi zajímavý japonský metku, který mě velmi, velmi, velmi mile překvapilo a nečekal jsem, že se mi tenhle ten stroj bude hrát tak dobře, ale zítra se máte na co těšit. Díky moc krát, že jste koukali, vidíme se uh, někdy příště v nějakého další videjka nebo streamu, mějte se moc pěkně a zatím čau čau. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.